Tak, ahoj, kdo mě ještě neznáte, moje jméno je Kuba, jsem z firmy RC Profi. Dneska si představíme tady ten velký a neuvěřitelně pohyblivý crawler. Je to konkrétně od DF Models a ten crawler se jmenuje DF4J. Tak jdem na to. Crawler DF4J je to vylepšená verze a vylepšená za prvý. Nasvětlení přední světla a rampa plus zadní světla. Druhý vlastně ten typ, proč je to vylepšený, tak má několik verzí té karoserie, je černá, žlutá, oranžová, růžová, je taková kamo verze, takže má i víc barevných karoserií. Když se tu karoserii sundám, odpojím světla, tak hliníkový díly, v podstatě podvozek je kompletně pohyblivý, ten podvozek potom opravdu je schopný překonávat všelijaký překážky. Hliníkový díly, který drží karoserii, baterie 7,2 V, 1800 mAh, ten crawler je opravdu dost pohyblivý. Má to kovový kola v diferenciálech, takže to opravdu i dost vydrží a má to regulátor na takový úrovni, že vlastně pokud sjíždíte z kopce, tak to auto má tendenci zastavovat. Takže pokud budete sjíždět kopec, nerozjede se to, ale byste to autíčko nemuseli chytat, ale to auto má tendenci opravdu zastavovat. Takže to je crawler DF4J a my se teďka půjdeme podívat, jak se to chová v terénu a na různých překážkách. To, co jste viděli před chvíličkou, co opravdu ten crawler přejel, to je neskutečný. Mě samotného to překvapilo. Proto pokud ho chcete vidět osobně, zastavte se u nás v Topoli u Chrudimi na prodejně. A nebo mrkněte na naše stránky www.rcprofi.cz, kde tady ten crawler najdete v několika barevných variantách. Já se budu těšit na další video. Ahoj, Kuba, RC Profi.